Ahoj všem! Ráda bych se s váma podělila o mé další zkušenosti při ceremoniích s ayahuaskou. V posledních 2 ceremoniích, které jsem postoupila, jsem díky ayahuasce přestala kouřit elektronické cigarety i normální cigarety. S cigaretama celkově jsem měla dlouhodobě velký problém a několikrát jsem se k ním vrátila. Vždy, když přišel nějaký větší stres nebo nějaká těžší situace, tak hned jsem začala mít touhu po cigaretě. Na začátek bych chtěla říct, že jsem vůbec neplánovala při této ceremonii přestat s elektronickými cigaretama. Věděla jsem, že jednou se na to vykašlu, tak jako na všechny ostatní věci, co jsem dělala v minulosti. Ale nechtělo se mi ještě tady v tu dobu, ale jelikož se mi ta závislost na těch elektronických cigaretách hodně zhoršila, protože já jsem přestala kouřit, byla jsem nějakou dobu čistá a pak jsem prostě viděla tu cigaretu, koupila jsem si ji a začala jsem ji kouřit o 106, jako fakt úplně ta závislost se vrátila ve velkým. Ale já jsem předtím je přestávala jako při ceremoniích, ale protože jsem se jednoho dne rozhodla, že už nebudu nic takového kouřit a protože jsem přestala jako jen tak, ale furt jsem jako bojovala a jelikož jsem se potom vrátila k těm elektronickým cigaretám a začala jsem to fakt kouřit hodně non-stop, tak když jsem pak šla na ceremonii, tak mi ayahuasca z toho vlastně se rozhodla hned očistit a protože nejdřív vás vlastně vždycky očišťuje na úrovni fyzický a pak až psychický, a jelikož jsem byla fakt hodně zanesená, znečištěná tím hnusem tady z těch cigaret, tak prostě nebylo jiné cesty. Teď jsem si vlastně napila ayahuasky, pamatuju si, jako si tam dělala tu elektronickou cigaretu, protože na ceremoniích ji nekouřím, to jsem vždycky kouřila mapáči, protože to se nesmí. A napila jsem se a teď jsem čekala nějakých 30 minut, začal mi slabý efekt, slabý vize a najednou, protože ayahuasca se vždycky tak jako kontroluje, v podstatě jako jeden jsem měl nějaký skener a rozhodne se, co je v tuto dobu jako pro vás nejlepší, jaká léčba, jestli vás bude čistit, nebo co vám ukáže, protože se vždycky tak jako zkontroluje a pak dle toho usoudí a začne vám vlastně ukazovat nějaké věci, nebo vám dá na zarek, tak jako mě za tu elektronickou cigaretu, anebo za jiné věci. Takhle to prostě jako chápu já, proto to si prožívám na ceremoniích. Tak a teďko vlastně za nějakých pár minut to utichlo a pak najednou se to začalo hodně jako zhoršovat, ten efekt, to bylo fakt silný a já už jsem věděla, že to nebude úplně jednoduchá ceremonie, protože už mám toho za sebou a už to prostě poznám podle nějakých jako věcí. Takže jsem si říkala, jo, tak to bude zase, ale čo. Takže jsem zvracet, že jsem chodit na záchod, bylo mi prostě jako hrozně, úplně jsem měla úplně zimnice, horečky, úplně neskutečným mrazením po těle. To prostě to bylo to jako masakr a to je přesný důkaz, protože někteří z vás si myslí, že jdete na ayahuasku se nějak jako sjet nebo se dát do nějakého stavu a užij si to, ale ty ceremonie nejsou jenom o tom, že si budete prožít nádherné zážitky, uvidíte budoucnost, minulost a celý váš život se změní. Je to fakt práce, kolikrát je to utrpení, ale všechno to je pro vaše dobro a každou tou ceremonii se někam posouváte, tak to teda vnímám já, některé lidi si to prostě jenom zkusit. Medicína to taky pozná, taky vůbec na to nic nedá, neukáže. Prostě je neskutečný, jak ta medicína všechno, prostě tady nemůžete lhát, tady prostě máte pravdu před sebou, nemůžete lhát sami sobě a jakmile sám budete s nějakýma špatnýma myšlenkama, to chcete jenom využít tu medicínu nebo zneužít, tak vám prostě nic neukáže a je prostě úplně ticho. Takže takhle to jsem trošku odbočila, ale chtěla jsem vám prostě vysvětlit, že někteří lidi říkají, že to je prostě droga, tady vidíte, že to prostě jako úplně jako zábavná droga není. No a teď jsem teda prožívala tady to peklo a v tu dobu jsem vlastně ještě nevěděla, co to mám. To prostě u ayahuasca vám to ukáže, až když je ten efekt slabší, většinou třeba při očistě šamanem nebo po očistě. No a teď teda já jsem se nahořila na tu očistu, zeptala jsem se lidí, a jestli můžu jít první, protože jsem fakt jako trpěla. A vždycky vlastně všichni to, co jsou na té ceremonii, tak pak chodí jeden po jednom k šamanovi na očistu. Ten očistí, zpívá vlastně nějakých 20-25 minut, zpívá, hraje nástroje, očišťuje šelvějí, vysává z vás ty negativní energie a zároveň vás očišťuje z té ayahuasky, aby ten efekt šel trošku dolů, jakoby tím ukončil tu ceremonii, ale samozřejmě ayahuasca působí i dlouho potom, není to jenom, že u vás očistí a nic. A ten stav vám prostě jakoby dá takhle trošku dolů, aby vás jako přivez zpátky na tu zem. No a teďko teda jsem konečně mohla na tu ceremonii, potom pekla, co jsem tam prožívala a
začala očišťovat, jak jsem udělala, že jsem dobrý, říkala, že už bude klid, že už to bude za holku dobrý. No a teď jsem teda ještě už začala mít i nějaký vize, protože tady v tom stavu jsem se jako moc nemohla soustředit, tak jsem začala mít ty vize. A když mě očistila, jsem šla lehnout, ležím už jako oddychu, když jsem se mohla pořádně nadechnout. A najednou jsem se takhle zakašlala. A najednou jsem si vylechtila to cigáro. A že mi ukázala, jak se cítí moje tělo. Za první mě očistila z tohohle všeho. A očistila moji mysl a ukázala mi, co vlastně tady elektronická cigareta dělá s mým tělem, jak moje tělo ničím. A já už jsem v životě, já už jsem viděla, že v životě se to nedám. A okamžitě jsem to ráno vyhodila. A pokaždý, když vidím tady tu cigaretu, v nějakých fotkách, třeba na Instagram, tak jsem mám z toho úplnou hrůzu. Dokonce jsem o tom měla párkrát i takový jako sny, že jsem si omylem dala tu cigaretu, měla jsem z toho hrozný průser. Takže takhle jsem vlastně přestala s cigaretou, hrozně mi to pomohlo, protože jsem na to měla velkou závislost. A sami víte, když třeba něčím přestanete a teď každý den trpíte, vlastně si to nedá, tu cigaretu. Ale tady to je, ayahuasca funguje tak, že prostě prožijete si třeba 2 hrozný hodiny, a potom jako jste úplně v pohodě, že ona za vás udělá to nejhorší a pak už to můžete jenom vydržet. Samozřejmě si teďko můžu dát a je to na mě, ale prostě mám, něco se mi stalo v hlavě a tak mám k takový respekt, že už si toho prostě nikdy nedám. Takže taková vlastně byla moje zkušenost s elektronickou, jak jsem skončila s elektronickou cigaretou. Jsem se ráda popsala vlastně tu druhou ceremonii, kterou jsem měla pár dnů tady po téhle. A tady v té ceremonii jsem vlastně přestala úplně s normálníma cigaretama. Přiznám se vám, že tady po téhle ceremonii jsem se sice úplně vykašlala na kouření těch elektronických cigaret, ale začala jsem se začala jsem se vracet k těm normálním cigaretám, protože jsem si řekla, tak dobrý, tak ty normální nebudou tak škodlivý, protože jsem vlastně už mám za sebou nějakých 50 ceremonií s ayahuaskou a nikdy jsem vlastně nedostala jako žádný výpras za ty cigára, i když jsou jako špatný, jsou toxický, ale řekla jsem si, asi to prostě jako není až tak hrozný, ale jelikož já teď za tu dobu, co postupuju ayahuasku, jsem v procesu léčení a měla jsem fakt hodně věcí, které jsem si potřebovala vyřešit, hodně čištění, tak až teďkon, protože jsem teďkon i na správné dietě a všechno, nastal ten čas mě vlastně léčit od těchto věcí, protože už jsem pročištěná od čeho minulýho a teď jsou prostě na řadě cigára. Takže proto celou tu dobu jsem měla klid a řešila jsem si jiné věci a teď prostě přišla řada tady na tohle, protože už jsem tak pročištěná a žiju úplně jiný život, že ty cigára už prostě mi ještě o to víc škodějí. Takže prostě jsem si s tím musela projít a zároveň jsem i podvědomě chtěla. No, takže během těch pár dnů po téhle ceremonii jsem vlastně si začala kupovat 2 až 3 cigarety denně, jenom kusovky, protože jsem si nechtěla koupit prostě tu krabičku, takže 2 až 3 denně. A poslední den nebo 2 dny před ayahuaskou, před ceremoniemi, který jsme šli, tak já jsem si už koupila celou krabičku. Já jsem tomu nemohla uvěřit, že jsem to fakt udělala a prostě už jsem to jako nějak neřešila, ale říkala si, nemůžu uvěřit tomu, že fakt jsem se k tomu zase vrátila a kouřím. No, takže jsem kouřila a když jsme jeli na ceremonii, tak jsem vlastně si dala poslední cigaretu z té krabičky, předtím, než jsme vstupovali do džungle. A říkám, tohle je moje poslední cigareta a až se vrátím, už kouřit nebudu. Ale nešla jsem úplně na ceremonii s tím, že tady si vyřešit cigarety, ale nějak jsem si prostě povědomě řekla, že už až přijdu, tak už nebudu kouřit a to se i stalo. Vlastně jsem šla teda na ceremonii potom teda večer a vlastně stejný postup jsem se napila, čekala jsem 30 minut a teď to teda bylo trošku jiný, já jsem si dala a začala jsem mít zase nějaký vize a pak to najednou všechno utichlo a já si říkala, tak asi nebudu žádný efekt, asi to takhle má být a najednou BUM! A začal zase ten efekt prostě náročný a já ještě je to tady zase, ale já jsem tentokrát už byla vybavena. Protože já jsem fakt trošku měla strach z toho, že budu mít znovu takovou náročnou ceremonii po tom, co jsem si prožila tamto. A měla jsem sebou připravený citron a ginger, jako nevím ginger v češtině, něco jako křen, nebo něco takového. No a víte asi, co to je ginger.
A ten se vlastně rozkoušel a mám ten stav jako zjemný. Takže já hned, jak jsem začala mít ten silný stav, tak jsem s tím takhle ležela, měla jsem to v rukách. Akorát jsem se ten citron nenařezala. Takže jsem rozkousala ten ginger, bylo to fakt jako síla. A do toho jsem to vkousala, do toho citronu a pak jsem se ráda podívala, že on byl hrozně silný, tam byly ty moje zuby obtískaný, tak jsem to pak ukazovala Šavanově, jsem mi to rozřízne ráno. Na další ceremony on se smál, když to viděl, to je nějaký vlk, který tam toho celou noc se snažil prokousat. No a takže jsem zvracela, jenže už jsem na to byla trošku připravená, takže jsem šla hned ven a chodila jsem venku a snažila jsem se to rozchodit. Viděla jsem, že ze všechno bylo prostě úplně hustý, ale bylo to prostě trošku moc ten stav. Takže jsem chodila, dejchala, mluvila jsem sama s sebou, abych se uklidnila, už jsem s tím prostě uměla trošku víc pracovat a trošku jsem to i zjemnila tím gingerem. No a teďkon vlastně jsem chodila a čekala jsem, že budu moct jít na očistu, protože nikdo jiný byl na očistě. A já jsem musela počkat. No a potom vlastně jsem najednou, do toho jsem teda vracela, chodila na záchod, dávala jsem si vodu na obličej, protože já už jako vím, jak pracovat tady s tím stavem, aby vám bylo líto, že protože vždycky, jsou pak lidi na ceremonii, že to mají třeba trošku náročné, tak já jim prostě vždycky pomáhám, vliju na ně vodu nebo tak, protože už jsem se tím sama jako prošla. No a potom teda se mi najednou stalo, že já chodím a dost jsem se zastavila, nemohla jsem vůbec jako schodit a byla jsem úplně unavená, otrávená, bez energie. No tak jsem, na to jsem v tu dobu ještě nevěděla, co to jako znamená, jsem si uvědomila právě až po té očistě zase. Nebo při té očistě, pak jsem teda šla za očistu za šamanem, hned jsem tam běžela, to jak už to skončila, ve mně očistil tady z toho stavu. No a při té očistě, když mi zpíval a tak najednou mi ayahuasca ukázala, že tady to, jak jsem se cítila, že jsem najednou měla nával energie a najednou boom, bez energie, tak takhle přesně fungují cigarety, že já si dám, daj mi energii, daj mi dobrý pocit, uvolněnej, za nějakou chvíli, já se začnu být úplně jako, že budu dolů s energií, jsem prostě unavená. A proto si jdu dát vlastně další cigaretu. A takhle se vlastně ta závislost horšuje, kouřím víc a víc a takhle je to furt dokola. Furt se takhle točím vlastně v kolečku a kouřím, jdu dolů, jdu si dát další cigaretu, kouřím, vlastně má energie jde dolů. A takhle jsem to pochopila a prostě vlastně ukázala to, jak se to dělá s mým tělem, očistila jsem se od toho a najednou jsem prostě viděla, že kouřit se nebudu. Takže vlastně během 2 večerů jsem úplně přestala kouřit cigarety. A jsem se tím hrozně svobodně, jako nebudu vám říkat, že nikdy nechytnu chuť, jako řeknu vám, že zlatý metamfetamin. Představ, s metamfetaminem to byla naprostá pohoda. Já jsem si fakt dala 1 ceremonii, já jsem teda měla, jako by to byl takový prostě 4 ceremonie, ale já měla už po té 1 ceremonii, jsem viděla, že to nikdy nedám. Přijela jsem domů, měla jsem to před nosem, několikrát jsem ještě doma našla nějaký pytlíky, všechno. Lidi prostě, viděla jsem třeba i lidi, že někteří si někdy prostě dali a já jsem si v životě nedala nic. A neměla jsem ani nejmenší chuť, ale tady na těch cigaretách vám říkám, že to je peklo, je to fakt peklo a vlastně tady počas těch ceremonií jsem věděla, že teď jsem dostala šanci přestat, kdy mi ayahuasca pomohla vlastně z toho nejhoršího, abych nemusela úplně extrémně trpět každý den, jestli si dát. Takže mi pomohla z toho nejhoršího a dostala jsem šanci od života, nebo od ní, se rozhodnout, že teď buď se vrátím do starých kolejí, začnu prostě kouřit, budu dělat, že jsem nic takového nezažila, a nebo prostě fakt přistanu, vemu si z toho něco a začnu žít prostě jinak. A takhle to je se vším, prostě nejtěžší část vždycky po těch ceremoniích je se vrátit do té reality a fakt ten život změnit, protože ona vám to dá hodně, ona vám to hrozně pomůže, ale potom to nejtěžší je, že fakt vy tu změnu uděláte, protože hodně lidí si to zažije, ale že nedělá znova všechno stejně. A o tom právě je tady ta těžká cesta. Tak tímto videem by se vás chtěla motivovat k tomu, abyste, pokud už dlouho chcete, provést nějaké změny ve svém životě, nebo máte nějaké problémy, ať už fyzické nebo psychické, pokud s nimi chcete opravdu něco dělat, tak ayahuasca je cesta, je to medicína, která vám může pomoct a je jenom na vás, jak se rozhodnete. Pokud budete mít někdy do budoucna zájem tady z té ceremonie podstoupit, tak tady máte program Amares, kde máte na výběr 2 programy, 11denní a 7denní. Všechny informace máte na webu,
Potom stačí už jenom vyplnit registrační formulář a řídit si vlastně kroky, které jsou zde uvedené. A brzy na viděnou.